dnešní přehlídku závěrečnou, kterou, jak to jsme tady všichni sjeli z celé republiky, zahájí pěvecko-taneční skupina Don't Be Dos, která spolupracuje s Dancers for You, jsou členové Dancers for You. A v trenéři je nejenom Tomáš Slouský, ale i Verča Huska a Lenka Šedová. Tak si užijte. Don't Be Dos. Nechce být žádná loutka. Krásný, díky.